Joži, pojď. No ne, tak oni přijdou za náma, ale máme na to, je za 5 minut jedna. Vždyť ona říká... Ne, ale jestli jim to ujede, tak to má ujede i tobě. Vždyť oni jedou s nima. Tak. Ne, to bude muset vypít. Dobrý. 15. Oni Češi? To není střemka. Že by bylo to tak krásné. Takže tam si poseděl a pak si šel Janče. Já jsem si myslel, že už toho mě do ruce těší. To by bylo... Ale se suchým oblečením. Dám ti kuřátko. No, myslím.
No ne, tak oni přijdou za náma, ale máme na to, je za 5 minut jedna. Vždyť ona říká... Ne, ale když s ním to ujede, tak to má ujede i tobě. Vždyť oni jedou s nima. Oni to vědou všece. No, to bude dobrý, to si dobře ví. Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazdar!